Vítejte v novém roce a zároveň u prosincového videozpravodaje. Předvánoční čas byl hektický, tak se pojďte podívat, co se u nás dělo. Větší změna se odehrála na střeše kostela. Byl opraven starý a rozbitý střešní plášť a také vyměněny nosné prvky krovu. Kostel je památkově chráněný a střešní krytina je tedy opět bobrovka. S farností spolupracujeme dobře, což je základ dalšího úspěchu. V minulých letech jsme opravili vstupní schodiště do kostela a také vysadili zeleň v jeho okolí. Moc děkuji Jihomoravskému kraji, zejména panu náměstku pro kulturu a památkovou péči Františkovi Luklovi, který nám s projektem velmi pomáhal, a také farářovi panu Janu Fialovi. Proběhla sbírka energie pro znojemské zdravotníky. Dary byly těsně před Vánoci předány. Moc děkuji místním za solidaritu a srdce na správném místě a zdravotníkům přeji hodně sil. Tvořili jsme také program rozvoje obce Branišovice na roky 2022 až 2027. Moc děkujeme za vyplnění dotazníku, jehož součástí byl i tento komiks. Vy jste rozhodli o tom, jakým směrem se pro příští roky vydáme. Výsledky dotazníku budou uvedeny v příštím vydání tištěného zpravodaje. Zahájení adventu v krásném prostředí proběhnout nemohlo. O vystoupení dětí z mateřské školy však rodiče nepřišli. Proběhlo později a děti předvedly krásný čertovský rej. Vyšel taky tištěný kalendář a zpravodaj. Ve zpravodaji je uvedeno, co se povedlo, a v kalendáři jsou uvedeny svozy odpadu a proměny obce v minulých letech. Z poslední kapitoly videozpravodaje roku 2021 je to všechno a já se budu těšit zase za měsíc na viděnou.